A odstartován už nám sjel z koberce a vrtí se nahoru. Tak jeho brácha Pepa Lukačík se dneska nahoru dostal. V čase 2.52 aktuálně drží 5. místo. A tohle je bratr, Pepíkovo bratr, Vláďa, který má za sebou prvních 25 metrů. Tak Vláďa Lukačík je tady teď u nás, je na 35 metrový hranici, zatím v obličeji nedává vůbec nic najevo, nedává vůbec nic znát. Už se blíží k 40. Jsou P.O.D., že jo? Jsme zále, to jsou prodigy, ne? Prodigy to jsou. Jsou P.O.D. Teď se mi dostal. Jsou P.O.D. Jo. Ty máš pravdu, Petře. Jo. 50 pokořená. Blížíme se. Je tam odpočinek, povolený odpočinek, samozřejmě 10 vteřin bez položení. Asi 54 metrů, nebo 53,5. A na startu poprosím posledního závodníka Petra Špačka, aby se připravil. A už ho tam vidím. Pomalu a jistě a blížíme. Na 60 budeme. Tak Vláďa Lukačík samozřejmě nepokládá ještě až teď. Už teď. A to asi 360 uvidí se.